Takže ahojte lidičky, já vás vítám u tohoto videjka. Tady tohle videjko prostě budu natáčet takto venku. Tady jakože vidíte, tady naši zahradku, krásná je, tam máme slepice, tady smrk, tady, tak. Tam tihle dva človíčci, v tom bílém je můj bratranec a v tom modrém je můj brácha. Bratranec se jmenuje Davídek a brácha se jmenuje Kuba. No takže jako asi si říkáte, proč to točím venku, ale prostě my jsme teďka byli na dětské blínu v Lichnově a bylo to tam opravdu, ale opravdu žížo. Mohla bych vám takhle asi vyprávět, já nevím, asi hodinu. No možná i díle, ale prostě bylo to tam úplně fantastické. Kdyby jsem měla u sebe mobil, určitě bych to tam natočila. No, jenže já jsem si mobil sebou nevzala a bála bych se, že mi prostě ubíde baterie. No, tak jsem se rozhodla, že natočím teďka videjko. Už nevyšlo týden, protože já opravdu nemám čas. Buď třeba musím být, já chodím do sboru, takže musím být někde ve sboru, a nebo ještě prostě někde jinde musím být. No, takže kdybyste slyšeli v pozadí nějaké zvuky, tak se moc omlouvám, ale to třeba může být bratranec nebo můj brácha. Taky strejda mi tam taky koupil taky jednu věsičku, kterou vám teďka za chvilku ukážu, jenom musíte počkat. Jakože si tady takto přesunu. Takže tady tuhle věsičku mi koupil. Je to tady tenhle ten krásný, jako kdyby kulomet. Nebo jakože takhle pistol, plně bombastická. Plně jakože bombová, jo. Tady je něco, jo, tady je tohle, takové stříbrné. Tady taky. Jo, a ještě jsem tady k tomu dostala náboje. Jen to teďka musím tady trošku tady. Tady můžete se kouknout, tady takového náboje. Plně hezké. No, takže mi tady toto strýda koupil. Tady tenhle pistolát, ten je boží. A já teďka budu asi natočit, tak ji rozbaluju a potom možná, že jak na to přijdu, tak potom z ní možná vystřelím, tak možná, že to uvidíte nebo ne. Takže to taky může držet můj bratr nebo bratr. Ale asi bratranec, jo? Takže tak, nebo taky to můžete uvidět. Tak jo, tak já to zatím stopnu a potom to jdu rozbalit, ano? Takže to jako, že držím jednou rukou, jo, ten mobil držím a takže to se budu snažit rozbalit jednou rukou. Takže opravdu nevím, jestli to půjde. Jo, ale jsem první. Když tak bych to taky třeba stopla, jo, takže už to mám takto rozložité. Tak, ještě tady. Tak, a máme tady tenhle tam nějaký super Gunman Multi Games. Jo, Multi Games. Tady je nějaký nadpis. Tady si to můžete trošku přečíst. Tímto roku a ze zadu tady máme návod, jak se z toho střílí. Tady nějaký bera nebo co? Ne, to je nějaký panáček. Já se omlouvám, ale to nemám zaostřené. To nejde zaostřit moc. Tak. Tady jakože něco tady, jo, že se to nesmí vyhrožovat na druhého. Tady, že se to nesmí střílet asi do okna nebo to něco. A tady jsou potom takto, to je čínsky, takže to nepřečtu. Tak to vidíte lípe, takže takto. Tady je balink, jo, tady takovýhle papírek.
Takže možná, že si ho nechám, nebo taky ne, jo, taky možná takovou památku. Nevím, ještě ne, takže tak. No a teď tady máme prostě, to už půjdeme asi rozbalit. Takže nejdříve asi naboje, takže já to stopnu. Takže tady už máme konečně na světě tady tyto, jak to mám říct, prostě takové ty náboje a já jsem jich teďka jakože počítala a myslím si, že jsem asi napočítala 20, jestli to tak dobře počítám. Já totiž nevím. A teďka jestli střílet, jestli teďka slyšíte něco, tak to je můj strejda. Takže jako my opekáme dneska, takže tak nějak. Jo, takže tady takhle. Takže ještě jednou pro jistotu. Jo, tady dáme to tady Felixovi. Tady. Borůvky. To nejsou borůvky, Felixy. Aha, tak jo. Tak děkuji. Tak Felix mi to pohlídá a my se jdeme vrhnout na tu pistolu. Já se úplně těším. Tak já zase to stopnu, abyste jakože byli načakaní, jo. Takže po pistoli mi zůstal jenom takovýhle balík obří, a to neumím ukázat, tak je to na zem a vidíte to. Takže takovýhle obří balík, možná asi 2 metry nebo kolik. Tady vidíte, že tady je to Superman, nebo to něco, to Super Gunsman, jo. Takže určitě tady tohle si to schovám. A možná, když budu posílat nějaký obří balík, kde se tam můžou vést i nějaké domečky, tak možná, že vám pošlu tady ten obří balíček a dám vám tady tuto síťku. Jo, ale to fakt jenom možná, pokud byste se třeba chtěli vyměnit už nějaké prostě tu pečepáky. Tak to tady nechám na zemi. Tak. Ještě má 7 minut jenom na rozbalování pistole. No nic, víte, jak jsem dlouhává. No. Tak jo, teď jdeme na tu pistol. Takže pistol vypadá takhle nějak. Tady já ji zase dám na zem a uvidíte ji. Takže takhle nějak vypadá tady tahle ta pistolka. A zase vidíte, že tady někdo mluví prostě, takže se moc za to omlouvám. A tady nějaký vypínák. Jo, tam se asi dají ty kuličky bez tak. Jo, asi jo, protože jinak tady nevidím nic. Tady se střílí, tady se to tady takto potáhne. Jo. Jo, počkejte chviličku, já jenom to tady musím někde položit, ať mě nevidíte trošku. Tak. Takže tady to takto, tady dáme tu kuličku, tady zase to dáme zpátky, potáhneme a střelíme. Sem. Takhle. A pořádně. No nic, tak jo, tohle by bylo všechno videjko. Chtěla jsem vám ukázat moji novou pistol, prostě aby něco vyšlo konečně na YouTube, protože já teďka opravdu nemám čas a ještě možná přijdou nějaké balíčky, takže jako nebudu teďka natáčet, ale zkusím si některá videa přetočit, ano? Takže jakože třeba, teď mě něco napadlo, že možná vydám rodinku, ale to možná nevím, to musím natočit na mém. Nemám totiž přetočené videjka, takže ještě nevím, jo? Takže se s tím mějte a čau! Dalšího videa.